Vila je zamčena. Dneska má personál prázdniny a jedem na výlet. I have to put my camera somewhere. Já nevím, já bych to dala prostě, tam jsou polštářky, můžou si vzít polštářky. My leg is too heavy for a long way. A nechce ho fakt, že by si sedl ale dopředu ještě za senátorem? To jsem se snažil, který ji nechce. No, tam se toto. No tak jo, tak asi vyrážím. Je nás plný auto. Ukážeš mě? Ukážeš mě? Jo, aha, to já budu muset. No tak jo, tak jo, tak ahoj. Velký auto, těžko říct, jestli to bude umět řídit. A dva největší mužové úplně nejvzáděj. Tak já jedu taky. Já nejsem jistý, jestli s tím budu vědět, že se to tváří jako auto trochu. Má ty ty, ty budeš to vnit a já Tak to je velký výlet. Holiday! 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 Holiday!